Takže přátelé, já vás zdravím. A dneska mám pro vás novou sérii videí, která se nebude týkat orlíku, ale bude se týkat žen. Bude se týkat žen rybářek. A já už na tuto věc jsem myslel poměrně dlouho, minimálně rok. Ale prostě dát to dohromady není úplně jednoduchý. Takže dneska jsem domluvený už s jednou slečnou. A schválně, jestli poznáte, kdo to je, já vám to samozřejmě za chvilku prozradím. A teď jdu k vodě, jsem v písku. A vy za chvilku uvidíte, kdo tam na mě čeká. Já už, když jsem jel, tak už jsem viděl z mostu, že už tam je. Takže už musím jít. Zatím ahoj. Takže můžu konečně vyrazit. Já jsem samozřejmě koupil takovou malou kytku. Doufám, že to udělá radost. Koukněte na to. Krásný růže. A přátelé, kdo kouká na moje video, tak pozná i tohle místo, kde... tak koukněte. Koukněte, kde jsem. Určitě poznáváte. A schválně, jestli poznáte i tuhle tu slečnu. Haló. Ahoj, Káťo. Ahoj, Pepio. Hele, já teda si to takhle rovnou už točím. Ahoj, Káťo. Rád tě vidím. Já tebe taky. A jdeš pozdě. Jsem to musela říct. Díky moc, no. Jo, já vím. Jdu trošku pozdě. Omlouvám se, ale prostě jinak to nešlo. Pro dnešek ti to odpustím ještě. Hele, já jsem ti tady přinesl takovou maličkost. Moc děkuju, to je nádherná. Úplně za málo. Vůbec jsem musela dělat škodu. Hele, už jsem se na to ptal, chvilku bez vody vydrží a pak to chce zaříznout konečky. Já to teď na chvilku střihnu a naladím kameru a budem pokračovat. Tak, Káťa si odskočila do auta, pro nevím pro co, ale já jsem samozřejmě ne, protože jsem se spozdil, tak jsem se spozdil kvůli jediný věci. Kde jsem byl ještě nakupovat, jo. Nakupoval jsem takový maličkosti. Všechno, co má Kátě ráda. Takže tak. Doufám, že nebude vítr. Takže hle, tady máš oříšek, tady máš víno, tady se můžeš něčeho napít, když budeš. Já jsem si udělal čajíček, děkuji. Jo. Tak, jak bychom to ještě jako naladili, aby to bylo dobře. Naladí se mě, jak potřebuješ. Tak přátelé, já mám teďkon tu čest vám představit. No a tohle, co jsem si teda nepřipravil. Mistryni světa několikanásobnou. A střelíš kolik titulů? Víc než 10. Ano. Počkej, jako... Ano, jakože přidej. Jakože přidej? Jako bavíme se o titulech republikových nebo titulech mistryni světa. Ne, teď jsem jako představuju tě jako mistryni světa. Ano, ano, tak přidej. 16. Otoč to číslo a přidej.
Cože? Ano, je toho hodně. To není možné. No jo, je toho dost už. Jako víc než 61? Ano, 61 bych bylo, jich bylo v roce 2020. Teď už je jich 66, já tě nebudu napíšet. 66? Ano, 66 titulů mistrně světa v různých disciplínách casting sportu nebo rybolovné techniky. K tomu se asi dostaneme. K tomu se určitě dostaneme. Hmm. A tohle je Kateřina Marková, jedna z těch nejlepších, no prostě na světě. Co víc k tomu mám říct? Ale já to nechci jako, aby to bylo takhle jako jednostranný, že jenom ten casting sport. Ty jsi taky především žena, rybářka a já jsem se jako rozhodl, že natočím teďkom pár dílů, jako právě tady, ty seš jako ta první. Oh, pilotní díl a ano. Ten určí to, jestli vůbec bude tahle série pokračovat. Přesně tak. Tak to je super, že to mám, to dáme. To dáme. No, já jsem normálně nervózní, jako fakt. Fakt jsem nervózní, už od rána. Vážně? Jo. To já jsem úplně v pohodě. Já jsem byla dneska ráno ve škole. Ráno jsme měli velmi dlouhou přednášku o biologii a šlechtění ryb. O genetice a šlechtění ryb. Strašně jako zajímavá přednáška v uvozovkách. Tak jsem se tam rozbalila své vázání mušek, protože na to nemám teď moc času, tak vážu mušky ve škole. A pak jsem měla hned za tebou, jako nebyl čas na to být nervózní. Ale ty toho máš tolik, že já teď úplně nevím, kde začneme, ale ty prostě musíš mít fakt jako hodně zajímavý život a já bych asi chtěl začít jako od začátku, úplně. Jak to začalo? Jak to začalo? Kdo začalo tě k tomu přišel? Začalo to 5. září. Kdo tě k tomuhle přivedl? Bavíme se teďkon, předpokládám, o sportu, nebo bavíme se všeobecně o tom, kdo mě přivedl na tento svět? Hele, bavíme se o tom, jak jsi se vlastně k rybařině dostala. Teď celkově rybářský svět. Rybářský a nebavíme svět. Se teď o závodech. Uh-huh. A já jsem se do tohohle světa narodila. Já jsem se narodila do rybářské rodiny. Takhle by to šlo asi velmi jako jednoduše shrnout. A pak už mě to začalo jakoby lehce škatulkovat, protože jsem tady rodačka z Písku. Právě teď totiž sedíme, máme nádherný panorama před sebou, sedíme kousek nejstaršího kamenného mostu v České republice, v Písku u kamenného mostu. Je to tady moc hezký. A tohle je moje rodné město, tady jsem se narodila. A jak jsem říkala, narodila jsem se do rybářské rodiny. To znamená, že nejenom můj tatínek byl rybář, ale i dědeček. A shodou okolností tady v Písku trénovali a sami házeli nebo dělali rybolovnou techniku neboli casting sport. Takže k tomu už já jsem si jako od malička byla směřovaná a zároveň jsme jako malí chodili docela často na ryby. Já mám totiž ještě staršího bráchu o rok a půl, o dva roky, něco takového. A když jsme byli malí, tak jsme opravdu velmi často, až bych řekla, museli chodit na ryby. Já teda doufám, že se to nepustí děda, aby z toho jako nebyl smutnej. Ale fakt, když jsme byli malí, tak jsme s dědou museli chodit velmi často na ryby. A byly chvilky, kdy se mi jako nechtělo jít na ryby a už jsem z toho byla fakt taková jako otrávená. A pak už jsme byli starší a museli jsme jezdit na rybářský závody v rámci nějakých soutěží, takže už to nebylo jenom o tom, že to děláme, že nás to baví. Ale už to bylo o tom, jako vyhraj a buď nejlepší, takže to dělej přesně takhle, jak ti jako říkám. A ne, nemůžeš si svobodně dělat, co chceš, prostě to udělej takhle, protože tak je to správně. A v tu chvíli já už jsem jako v sobě měla hrozný odpor k tomu rybaření. A vlastně od malička to ve mně budovali a celý jako dospívání a pubertu jsem nesnášela rybaření. Měla jsem k tomu absolutní odpor a v životě bych neřekla, že začnu chytat ryby. A to už jsi měla nějaký tituly mistra světa? Ano, to jsem jako velmi aktivně... A ty jsi to nesnášela? Já jsem nesnášela sportovní chytání ryb. Nesnášela jsem to, že musím sedět u vody a chytat ryby, navazovat háčky a míchat to krmení a tady ty jako voloviny pro mě, pardon. Jo. Ne, to je v pořádku. Rybolovná technika, nebo to, v čem já závodím, to jsem měla vždycky moc ráda. To se to jako vůbec vlastně s tím chytáním ryb u vody nemá. Ač je to společný. Jako hodně drsný říct, nemá to jako nic společného. Takže tomu jsem se aktivně věnovala v dospívání, v pubertě od malička, ale to chytání šlo jako stranou. To mě úplně nebralo, ale v posledních letech,
poslední takový 3-4, no možná ani ne, poslední 3 roky jsem si to jako úplně, jsem tam jako našla vášeň a chodím k vodě hrozně ráda. S přáteli, sama, úplně jsem jako našla jako jiný smysl toho a našla jsem v tom konečně to hezký, asi to, co v tom právě jako vždycky viděl děda a snažil se nám to předat. Já jsem to možná tenkrát ještě jako nepochopila, nevěděla jsem, to nejde, to jak, nejde, jak to, ale už jsem to jako našla. A je to skvělý. Už si to dědovi řekla? On to vidí jako sám, protože děda má taky jako sociální sítě. Já jsem člověk, co velmi rád žije na sociálních sítích, takže všechno možné, jako, co jde, tak sdílím. Takže děda to jako vidí, že jako žiju u vody a je hrozně rád. A taky se to projevuje v tom, když jako k němu chodím na návštěvu. Děda je totiž velmi aktivní sportovní rybář, teď už má teda nějaký svoje roky, takže už to není tak, že by byl u vody každý den, ale je to vášnivý muškař, takže dlouhý zimní večery trávil muškařením, takže to, že vnímá to, že chodím na ryby, se projevovalo tak, že pokaždý, když jsem k němu přišla na návštěvu, tak jsem dostala plnou krabičku mušek. Říkám, dědo, to je úžasný, ale někde spolu musíme jí taky utrhat. Takže mám jako plný zásobník doma, šuplík, krabiček plných mušek, ale muškařit jsem byla tak 2x nebo 3x v životě. Z toho ani jednou s dědou teda. Takže to je moje takové jako předsevzetí na letošní rok, vyrazit s dědou muškařit, protože on už je fakt jako v letech, že si netroufne jít sám, tak ho vytáhnu někam do sušice, někam na krásné místo. To je super. No, takže toť moje jako úplný začátky, co se týče rybářského odvětví. Já bych to přerušil. Určitě to přeruš, protože pak to jako pokračuje a je to jenom větší. Já. Aby si tví diváci nemysleli, že na ně jako nechci koukat, ale ono je to tak. A oni si to nemyslí? Ne. Mm-mm. Jak ty můžeš vědět, co oni si myslí? Oni mi to pak napíšou. Já se pak budu bát číst komentáře. Hele, no. My jsme skončili u toho, že takhle to jako celý začalo, ta moje rybářská éra. A pak už se to v podstatě celý jenom jako nabalovalo, kdy já jsem přemýšlela po základní škole, kam žiju, na střední, tak jsem se hlásila na gympl, úplně to jako nevyšlo, tak jsem začala studovat prestižní střední rybářskou školu ve Vodňanech, kterou jsem jako úspěšně dokončila. Na to jsem navázala studiem, bakalářským studiem na vysoké škole Fakulty rybářství a ochrany od Jihočeské univerzity. Je úžasný. A kde jsem úspěšně odpromovala minulý rok bakaláře a teďkon pokračuju magisterským studiem na stejné fakultě v oboru rybářství a ochrana vod. Takže se to se mnou fakt jako valí i v tom jako studiu. Takže už to není jenom o tom, že přijdeš k té vodě a máš tu chuť si jako zalovit, že jo, chytit si nějakou tu rybičku, ale už seš tak trošku... Už to vnímáš jako, jinak. Už to vnímám jinak, už jsem jako lehce zdeformovaná a už v té jako vodě hledám nějaký bentos zajímavý a říkám si, ježišmarja, tamhle je perlorodka, chráněný živočich, problém jako rozmnožit tohleto, támhleto. Hledám, už to jako vnímám úplně jinak, jo, tu přírodu. A občas mě to jako samotnou štve, protože úplně z jednoho soudku, protože od malička jsme byli vedeni k tomu, že je důležitý věnovat se mládeži a dětem, takže mám staršího bráchu, to už jsem zmiňovala, a oba vedeme rybářský kroužky tady v Písku. Takže já vlastně na jednu stranu hrozně lituju ty děti, které já učím. A vy si jako děláte konkurenci? Ne, každý máme jako... Jinou školu? Jak to myslíš teďkon? Každý vedete jiný děti. Ano, každý vedeme jiný děti, jakože v Písku máme... Já si teď netroufnu říct, kolik desítek dětí a máme na to 4 různý vedoucí. Každý to vedeme jako v jiný den a já mám pokročilý rybáře. Takže vlastně, jako, když už s nimi jako jdu k té vodě, tak je strašně těžký udržet to na té hranici, aby to bylo pro ty děti hravý a pochopitelné, abych jako nezabrouzdávala do nějakých šílených akademických jako termínů a zbytečně jim nezatěžovala hlavy. Oni to pak jako nepobírají a už mi to jako říkají, už jako ví, že Kačí, pojďme se vrátit k tomu, aby to bylo hezky jako logický a pochopitelný i pro nás. Takže občas mě to takhle jako deformuje, to moje celoživotní studium, už by se v podstatě dalo říct. No, takže tohle byla moje úplně taková zkráceně vstup a moje rybářská. Já bych chtěl právě říct, že si myslím, že je to úžasný to, že děláš tuhle školu. Mm-hmm. A kdy končíš?
Začala jsem minulý rok na podzim, to znamená, že letos dělám první akademický rok navazujícího studia a ten trvá jenom 2 roky. 2 roky? Takže když to všechno jako dobře vyjde, tak příští rok na jaře bych měla státnicovat. A budeš inženýr? Budu inženýr. Inženýr. To je jako úžasný. Jo, děkuju. Prostě to je super. Právě že z toho důvodu, jak říkáš, že se na to díváš úplně jinak a už zatím nevidíš jenom to rybaření, nebo už zatím rybařením nevidíš jenom chytnout tu rybu a buď jí teda sníst, anebo pustit. Jo? Jsou dvě možnosti. Ano. A vyfotit. Ale už zatím vidíš úplně jiný věci. Ano, jako úplně, ale jako fakt jako radikálně jiný. Ano. Tím, jak jsem úplně začínala s tím, že tatínek byl rybář, děda byl rybář, tak děda ten se opravdu jako celý život držel toho, že na ty ryby jako chodil a miloval ten sportovní rybolov, jako my všichni známe, sedneme si k vodě, snažíme se tu rybu vytáhnout, popřípadě ji jako bereme domů a uděláme si z ní skvělou večeři. A taťka, možná právě v taťkovo šlépě jich jdu, protože právě taťka už vystudoval taky střední rybářskou školu ve Vodňanech a navazoval nějakou vysokou zemědělskou a odjakživa jako taky pracoval v rybářském oboru, dřív se věnoval nějaký výrobě rybářských nástrah, firma Rekmaj, možná jestli by to jako někomu něco řeklo, asi tak 20 let zpátky. A teďkon pracuje přímo na sekretariátu jeho Českého územního svazu, takže pracuje v Českém rybářském svazu. A taky právě, když člověk má na starosti to zarybňování těch řek a je v úzký souvislosti s tím, jak se ty ryby chovají od vykulení, nebo ne, no je to tak, od vykulení toho plůdku až po odchov těch generačních ryb, který je vlastně strašně náročný chovat tak, aby jako přežili a uchovávat ten genotyp a genofond, ty veškeré jako populace a jak jako náročný to je. A potom to končí tím, že jedeme k té vodě a slavnostně tam ty ryby vysadíme, tak je na druhou stranu strašně těžký k té vodě jít a začít jako chytat a mordovat v tom jako špatným, v té špatné ošklivé terminologii. Ale vlastně to takhle jako tak je. Na jednu stranu tam ty ryby jako vysazujeme a staráme se o ně, aby jim jako bylo co nejlíp, aby se dokázali přirozeně rozmnožovat a tak dále. Snažíme se jako podporovat. A na tu druhou stranu máme rádi se tam jako občas sednout a čekat, až zaberou. Takže takhle úplně jako občas to jde proti sobě, ty dva světy. Tak dobře, navážem. Já vím, že jsme se bavili právě o tom, a teď nevím, jestli to řekneš správně, šlechtění ryb, ale nebo spíš odchovu. Ano, šlechtění už je jakoby termín používaný hodně v genetice. No. A vyšlechtit znamená, aby to plemeno bylo co jako nejkvalitnější tak jako vlastnostma, ale pokud se bavíme o rybách, jako, tak chováme ryby. Jo. Nepěstujeme, chováme. Promiň, já vypěstujem rečeta. Ne, v pořádku, ty jsi neřík, ano, já, ale někdo to jako používá, takže ano, chováme ano, ryby. Ano. To je, máš pravdu. Ne, ale já jsem chtěl říct to, že třeba z pohledu rybáře si vlastně spousta lidí neuvědomuje to, že prostě si tady sedne k řece, nebo k rybníku, jo, a začne chytat a prostě budou prostě říkat, to, znám toho, slyším to všude okolo, prostě tam nic není v té vodě, nebo tam jsou sami mrzáci, jo, rozumíš mi. To jste zase nasadili kapry. No, jo, no. Jako. A my se s tím jako bohužel potýkáme velmi často. Samozřejmě každý rok tady v Písku, v písecké organizaci, pořádáme členskou schůzi výroční, kde mají možnost přijít rybáři a říct nějaké svoje připomínky a tak dále. Obvykle jsme rádi, když se nás tam sejde třeba 50. Podotýkám, že město Písek má okolo 35 tisíc obyvatel, něco takového. No, nevím, kolik z toho je rybářů, popravdě, no. to zase jako úplně přesně nevím. Mám pocit, máme asi 400. Ale myslím si, že nejsme úplně jako maličká organizace na to, no, aby se nás jako nemohlo sejít jako plný kulturák. A taky se s tím jako potýkáme, s tím, že jsme jako nasadili malý kapry a tak dále, ale málo který tady z těch rybářů už jako vidí to, že opravdu každý den nám někdo musí dojet ty ryby na ty chovní rybníky nakrmit. V létě je strašně sucho, velký, vysoký teploty, takže některé ty ryby jako popadají, umřou. Na podzim ty rybníky musí někdo slovit. Málo kdo z těch rybářů, kteří remcají potom na těch schůzích, si místo toho, aby si ty brigády jako zaplatil, jde odpracovat a jde nám na ty výlovy pomoct.
takže to je taková jako žabemyší válka, no. Oni si jako vždycky řeknou, co potřebují, ale my to vidíme tak, jak to jako asi opravdu je a nenasazujeme si ty černé brýle jako oni, no. Někdy se ty ryby povedou větší, v tu chvíli můžeme nasadit hezký kapry, někdy ne. Ale myslím si, že naše písecká otava je velmi jako pěkně zarybněnej revír. A vlastně ani jako nemáme příliš moc rybářů, kteří by si jako stěžovali. Myslím si, že jako nasazujeme moc hezký ryby, nejen kapry. Ale to máš pravdu. My jsme se už vlastně v loni bavili o pstruzích, myslím. A to mi možná připomeň. No, že sem nasazujete. Mm-hmm. Ano, nasazujeme sem kapry. A tak nějak si říkala, že až nasadíte, že mi dáš vědět. A nedala. Ne, to nebylo tím, že nedala. Ne, já si myslím, že jsme se o tom bavili, až když už to bylo po nasazení. A je to možné, že jsem ti jako nedala vědět. Možná spíš to bylo třeba na tenhle rok, myšlený. Ale jestli mě sleduješ na Instagramu a na Facebooku, tak jsi to určitě viděl. sleduju tě. Neříkám, že úplně jako perfektně na těch sociálních sítích, já tam čím dál tím méně trávím času. A to je vlastně jako dobře. Já se snažím, ale jsem pohlcena. Hele, dneska, když jsem tamhle čekal na druhé straně, na tebe vlastně, ale pak jsem říkal, tady sluníčko. To přijde. Bude to lepší tady, tak... To přijde teploučko. Tak tam stály dvě paní a ta jedna říká tý druhý. Tyjo, hele, teď oni v té televizi nic jiného nedávají. Tam prostě dávají jenom válku nebo jo, prostě. Co já mám dělat? Víš, jako já jsem si uvědomil, že některý ty lidi jsou závislí na té televizi. Jako, já jsem šel kolem ní a přemýšlel, ta paní asi bez televize neumí žít. Ano, ano, je to tak. A spousta lidí jako vyplňuje ten volný čas, ty chvíle, kdyby jako nemuseli, právě tím, že jako vytáhnou ten mobil z kapsy a zkontrolujou, jestli náhodou jim jako někdo nepíše, nějaký e-maily nedošly. Mě to jako vidět dnes a denně, stojíš, já nevím, v MHDčku a všichni koukají do mobilu, že jo? Místo toho, aby si spolu třeba povídali nebo koukali na sebe. Já jsem možná jako trošku úchyl, ale já mám hrozně ráda jako pozorovat lidi. Jo, mám to jako ráda, člověk se tak jako rozhlíží, tak si jako zapřemýšlí a vlastně strašně ráda chodím jako do kaváren a klidně jako sama. A koukám na lidi a vlastně jako občas si poslouchám, jako co si říkají. A vůbec do toho mobilu jako nepotřebuji koukat. A fakt jako snažím se koukat na ten svět a nejenom na ten virtuální, ačkoliv jako tím taky žiju a mám to jako ráda, tak si myslím, že jsem jako pořád ještě silně pevně nohama na zemi a pořád ještě žiju jako přítomný život. Nejsem úplně virtuální zase. Máš na to dobrý názor. Takový mám fakt. Taky rád pozoruju lidi, přesně tak jako ty. Mm-hmm. Kolikrát si o nich sám jako dělám takový obrázek, i když někdy se taky člověk může splazit. A možná mě to zase občas jako utvrzuje v tom, člověk má někdy pocit, že jako úplně mimo jako běžný jako lidi, že jako úplně divnej a tak dále. A pak vidí ty lidi a říká si, jsem v pohodě. Lidi jsou daleko zvláštnější než já. No je to tak. Aby jsme probrali i ještě jakoby další věci, protože ano. Čas samozřejmě je neúprosný, já vůbec nevím. Ani já nevím. Aby to lidi jako vůbec bavilo. Ano, ano. Tak aby jsme to nějak dali třeba do hodinky, maximálně do hodinky a půl. Což akorát zapadne to sluníčko. No, ale je příjemný. Hezky, viď? Je to příjemné. Já si možná sundám tu bundu potom. Jo. Tak jenom se tě chci zeptat, aby jsme se třeba nebavili jenom o těch kaprech, ale ty ráda právě muškaříš, vláčíš asi zřejmě taky ráda. Spíš bych řekla, že se zaměřuju na vláčení, ano. Takže ráda vláčíš. Ráda vláčím, takže teď mám pauzu, my to natáčíme, je začátek března, takže mám ještě klid chvilečku. Vlastně mi to jako vůbec nevadí a vlastně to úplně v pohodě zvládám, půl roku bez ryb. My jsme prakticky byli domluvení, že se sejdeme u řeky a s prutem. A my to totiž už jako domlouváme hrozně dlouho, tohle natáčení. Jak dlouho reálně? Rok? Dva? Ne. Rok? Já si myslím, že jsme se poznali vloni. My jsme se potkali na rybách tady v Písku a já jsem vláčela a ty jsi tam byl s nějakým kamarádem na rybách. Ty jsi šla okolo? Já jsem šla okolo a pozdravila jsem já vás. Já jsem tam byl s Mírou trenérem. Ano, a toho už znám taky, no jasně, už se zdravíme. Míro, ahoj, jestli ahoj, koukáš. Ahoj. A Ty jsi šla a mi říká, tyjo, víš, kdo to byl? A já říkám, no, nevím, je mi nějaká povědomá.
Protože to má Kateřina Marková. Já si úplně si vybavuju. Já jsem si vybavil video s Jakubem. Uh-huh, uh-huh. Já si úplně vybavuju, že jsem jako pokračovala a najednou ty si běžel ke mně. A... Já říkám, ne, to nemůžu prostě. A úplně ti, úplně jsi mě jako rozdářen očička, úplně ti jako svítili a říkala si, Kačí, my musíme něco natočit. No od té doby už jsme se jako potkali několikrát, jednou velmi spontánně na nákupu a až teď se nám to podařilo sejít se u té vody zase. Hmm. Tak třeba se nám to podaří i s těma prutama někdy. Určitě. No, snad jo. A vlastně ještě jsme se sešli jednou tady, já jsem tady v té době chytal, v loni to bylo. Ano. Ale zrovna mně se tady nedařilo. Byl průtok velký a furt to nešlo, ano, prostě ano. To počasí. Hmm. Nehrálo do not. A to bylo? Tady je hezká řeka, vážně. Jako... Hmm. A tady, kdo to má rád, tak tady ten Titanic. Já mám písek moc ráda. To krásný, no. Já trávím tady už tolik času jako dřív, protože jsem fakt jako rozlítaná a jsem jako všude možně. Ale když už jsem tady, tak to tady zbožňuju. A právě škoda, že sedíme tady na tom břehu a ne na tom druhém. Hmm. Strašně často si jako kupuju jídlo sebou a chodím si ho jako sníst. Na ten Titanic s pohledem na ten starý most. Mám to moc ráda, tady ty panoramata. Koukněte, přátelé, ale vy už to znáte z mých videí. A je to proti sluníčku. Tady máte ten starý most. A tady vlastně je Titanic. V úvozovkách Titanic. Jo, a je to tu krásný. To je tu krásný a nejenom tady. Celá ta Otava je prostě moc hezká. Já jsem teda, musím říct... Už jsme zpátky. Jsem se zamyslela. Tak přátelé, pokračujeme dál. A teď vlastně probíráme tady spoustu věcí, ale já jsem se tě, Katko, vlastně chtěl taky zeptat hlavně na ten tvůj sport, na ten casting sport. Uhum. To je vlastně možná to, jako proč mě někdo zná, jestli se tomu tak dá říct. A jestli jste mě tenkrát, pardon, potkali u té řeky, tak pravděpodobně díky tomu, že jsem úspěšná právě v casting sportu, neboli rybolovné technice. Ale musím opravdu říct, že já jsem do vydání videa s Jakubem o tobě nevěděl. A pak mě to jako poměrně... Je pravda, že já svůj život holka. Vlastně rozděluji na život před videem s Jakubem a po videu s Jakubem. Ale jako já se vůbec nedívám. To bylo samozřejmě jako velmi s nadsázkou řečeno. Ale už se mi několikrát stalo, že jsem seděla na rybách u vody a přišel ke mně nějaký rybář a říká, tebe jsem viděl, tebe znám. Říkám, u Jakuba. A vlastně, nikde moc... jsem neměla příležitost se jako vlastně jako zviditelní. To bylo možná až jako vlastně řečeno. Protože celkově ten casting sport je takový neviditelný. Ano. Jako je to tak? Je to náročné zviditelnit ten sport z pohledu toho. Já se vždycky jako snažím, když přejedeme na závody, natáčet to, tohleto, támato a zároveň vydávat ty nejlepší výkony, soustředit se na to, aby člověk sám závodil. Je to strašně náročné a nedá se to zvládat. Ale pojďme vůbec jako shrnout, co je to casting sport, protože věřím, že spousta tvých hloubek, že spousta tvých možná sledujících taky nevědí, možná jo, možná vás jenom podceňuji, ale casting sport, neboli teda česky rybolovná technika, je souhrn označení pro rybářské odvětví sportu, kterému se věnuju. A tenhle sport se dělí celkem na 9 závodních disciplín. Velmi jednoduše se dají ty disciplíny rozdělit na terčové disciplíny a dálkové disciplíny. Na všechny tyhle disciplíny my používáme rybářské vybavení. To znamená, používáme rybářské pruty, vlasce, navijáky a tak dále. A celý tenhle ten sport se odehrává na nějaký travnatý ploše. To znamená nějaký fotbalový hřiště, dejme tomu letiště, v zimě v nějakých, nějakých velkých halách a tak dále. A to znamená velkých, hodně velkých a vysokých. To znamená, že nepotřebujeme vodu. Kromě toho, že jako lejeme vodu do nějakých terčů, tak nepotřebujeme řeku, nepotřebujeme tekoucí vodu, ve které jsou ryby. My jakožto závodníci rybolovné techniky nebo casting sportu vůbec nepřijdeme do styku s rybou jako takovou, ale
cílem toho sportu je být co nejlepší v nahazování, v přesnosti, v hodech do dálky a mít perfektně zvládnutou manipulaci s prutem a tu obratnost celkovou a právě tu techniku nahazování, proto rybolovná technika. Já teda musím přiznat, že název rybolovná technika nerada používám, protože když jsem v dřívějšku někomu řekla, že se věnuju rybolovné technice a že jsem v tom taková maková, tak všichni, jo, to je super, tak ty chodíš na ryby. A to byla to období, co já jsem to chytání ryb neměla moc v lásce, tudíž mě to jako hrozně vadilo. Říkám, ne, casting sport. Takže poslední roky používáme mezinárodní označení casting sport. Takže to bylo vlastně jako takový shrnutí. A v těch celkem 9 disciplínách se promítá spousta druhů toho rybářského náčiní. To znamená, že my nepoužíváme jenom smekací navijáky, což předpokládám, že umí ovládat 100% rybářů, doufám, ale právě se věnujeme i disciplínám muškařským, takže máme speciální muškařský navijáky, muškařský šňůry dlouhý, pruty muškařský a potom jsou takový speciální disciplíny a používáme multiplikátory. Jak veliký, který známe třeba, a nevím, jestli někdo jezdí třeba na ryby jako někam do Norska, na moře, a tak jako malý bitecasty. Počkej, jak používáte takhle velký? A máme totiž, to jsou přesně ty dálkové, nebo velký. Říkám velký a oni tak veliký nejsou. Používáme nějaký jako 1500 největší, jako jo. Ale pro nás už je to jako velký. Jo. Že jako na terče to je... Na ten sport už je to tak, veliký. Na ten sport už je to veliký. A ty používáme na ty dálkové disciplíny. A na terčový pak nějaký jako menší bitecastový. No. Asi bych jako nechtěl zabředávat úplně do těch detailů. Určitě. Ale si myslím, že to pak jako spíše na každým spíš ono, se tě třeba na to pak... A zároveň si myslím, že to vlastně, ten sport je vlastně hrozně náročný popisovat někomu, kdo to nikdy neviděl a možná si nemá zase úplně takovou jako dobrou představu. Je to fakt jako... Hele... Je to náročný... Já si myslím, že jsem ten pravý člověk, správný. Že jsi to taky ještě neviděl. Protože neviděl. Když jsem byl malý a chodil jsem do rybářského kroužku, tak nějaký pan Herch, který ty asi určitě si nikdy neznal, ale možná tvůj táta by ho znal, který už bohužel nežije, tak nás učil házet na terč, na hřišti. Tak se vždycky vyndali nějaký plechový terče, jo, a házelo se tam. Jo, nebo se udělal nějaký kruh. Takže vlastně ta filozofie je pořád stejná. Tady máš před sebou x terčů, máš na to určitý čas. Musíš to házet jenom tady s tím vybavením, co je předepsan. A tref se co nejvíckrát za co nejkratší čas a budeš dobrý. Jo, tak tohle je to profesionální a my jsme to házeli s obyčejným pro radost, vybavením. Pro když radost, to cinkne, tak je to super. Ano. Takže vlastně tohle je to ten tvůj sport? Tohle je ten můj sport, se kterým já objíždím ty úspěšné závody a myslím si, že jsem dobrá, že vyhrávám. To je dobře právě, a to je super. A k tomu se ještě dostaneme. Ale jako lidi, ty, kteří si to jako nedokážou představit nebo nikdy nic takhle nedělali, tak si jako myslí, no tak ta je dobrá, ta má 60 titul. Ale oni si vůbec nedokážou představit, co se skrývá zatím. A to je ta největší práce. Jo, je to tak. Je pravda. Takže jako nějaký trénink, nějaký přístup k tomu celkově, no, vlastně, že tím žiješ, tak to je, ano. Ovlivňuje tvůj život. Ano, to jsem chtěla vlastně nějak shrnout a říct, že to není jenom o tom, že chodíš, já nevím, 3x týdně, 4 hodiny na trénink, po tréninku vypneš a žiješ jiný život. Ne. Ne. Tohle je věc, kterou prostě děláš celý život. Ač je sobota, ač je neděle a ač ten trénink ten den vlastně zrovna jako není, tak pořád ten sport jako děláš a víš to. A chodíš tím spát, probouzíš se s tím. A ty lidi kolem tebe se vlastně dělají. Ano, jako ano, tebou, protože... ano, ano. Vlastně jako celá rodina. A mimochodem, můj brácha je taky velmi dobrý závodník. Jsme spolu vlastně v reprezentaci už několik let a zároveň se jako navzájem podporujem, trénujem a tak dále. Kolik má titulů? Brácha? Já nechci kecat, kolik má titulů. Z posledního mistrovství si přivezl jeden. CCA. Brácha byl velmi úspěšný v juniorské kategorii. Teďkon v té dospělé kategorii už je samozřejmě daleko větší konkurence. Takže se mu to trošičku jako zpomalilo, ten příběh těch titulů, ale myslím si, že okolo 10 titulů mistra světa by mohl mít.
A na to, že je chlap, je to nádherný. Určitě, rozhodně. Jako brácha je úžasný závodník. 100%. Jo. A vlastně si myslím, že on je jako daleko lepší závodník než já. No, ale ty máš fyzicky. Fyzicky je to chlap, jako přehazuje mě a tak dále. Já. Ale já mám trošičku navrh v tom, že tenhle sport není jenom o tom, že velmi často jako trénuješ a žiješ tím sportem, v podstatě ho teda děláš 24/7, ale je o nějaký nejenom o tom, že máš natrénováno a jsi jako fyzicky dobrý a fakt se jako dokážeš trefit do toho terče, ale je strašně důležitá ta psychická stránka toho sportu a dokázat to zvládnout a ustát na těch závodech psychicky. Fakt jako nesednout si na zadek z těch soupeřů a ukázat jim. 70% je trénink a 30% je hlava. Ale až bych řekla, že je to naopak. Až bych fakt jako kladla. Ono ve chvíli, kdy... Sklameš hlavou, prostě ano. Odešla si na hlavu. Ve chvíli, ono není náročný naučit se trefovat do těch terčů, dejme tomu na 95%. To asi jako je velmi... Ale trefovat to pod tlakem. Říct, ale... Když musí. Přijet pak na ty závody a vidět 100 soupeřů, kteří všichni mají natrénováno na 99% a všichni se tam dokážou tvořit, všichni se tam dokážou trefit, tak je to jako velmi náročný ustát a přijít tam, jako nakráčet si tam s tím, že jako já jsem ta hvězda a v tu chvíli jako oni se z toho podělají a ty už jenom jako, ty už jenom hodíš to, co umíš. Ale takhle to nikdy nefunguje. Ale oni to nehodí. Ale někdy to takhle nefunguje. Někdy to tak nefunguje, někdy já jsem ta podělaná z nich a taky to jako někdy nedám. A to je správně. A vlastně čím díl ten sport jako dělám, tím náročnější to pro mě je. Mám pocit, že jak jsem byla jako mladší, nikdo ode mě vlastně nic neočekával, vždycky jsem sklidila takový to nejmladší účastník závodu a má nejvíc, já nevím, ocenění a tohleto, támhleto. No a teďkon už je to takový, že se ode mě jako očekává, že budu nejlepší a... Bere se to jako samozřejmost. Ano, už se to občas, ne vždycky, občas se to bere jako samozřejmost a o to větší je na mě jako kladený ten nátlak a jako cítím to sama na sobě a zároveň v sobě jako hrozně boju s tím, že já nechci jako nikoho zklamat, protože vím, kolik strašně moc času mi jako všichni obětovali. Není to jenom o tom, že já sama chodím na tréninky a nějak se sama snažím zdokonalovat. Mám okolo sebe obrovský tým lidí, kteří nejsou vidět, ale strašně moc mě jako podporují a pomáhají. A to jsou ty, kterým já jako dělám radost tím, že jako vyhraju v uvozovkách. Takže mě vlastně vždycky hrozně bolí za ně, nebo pro ně to, že jsem byla, nevím, třetí, čtvrtá. Je to hloupost, je to úžasné umístění kolikrát, ale já jsem šla jako vždycky jenom za vítězstvím. Takže vlastně paradoxně, když nevyhraju, tak samozřejmě ublíží to nějakému mýmu jako egu. Nemám z toho dobrý pocit, že jsem prohrála, ale zároveň mě daleko víc bolí to, že jsem třeba jako zklamala. Strašně často právě v tomhle smyslu, jako myslím na dědu, který si se mnou a s bráchou prožil ty úplný začátky. Petře, ty nejsi vůbec připraven na dnešek? No. Tak, nebo já jsem moc ukecená. Vím, že ne, ale ještě je tady jedna možnost. Ty chceš za každou cenu se totiž sejít ještě jednou. Ty, je to špatný, já tady nemám náhradní baterku. Nic, musíme jet rychle. Přátelé, bohužel se blížíme ke konci, ale já se ti chci ještě zeptat, když bychom, nejenom já, ale jako fanoušci, chtěli by tě vidět naživo. Fanoušci nebo ty? Já i fanoušci. Můžeme tě vidět na nějakém závodě tady v Čechách? Rozhodně. Všechny jako závody, kterých se já zúčastňuji, jsou veřejný. A jako divákům se meze nekladou. Takže určitě ano. A co se týče nějakého jako seznamu závodu, tak zase termínový kalendář našich závodů najdete na stránkách Českého rybářského svazu, protože tady ten sport je zaštiťován právě Českým rybářským svazem. Takže každý závod je jakoby v koprodukci. Jo, víš třeba, kde se bude odehrávat mistrovství světa? Letošní mistrovství světa je v Estonsku, v Tallinnu. Tam asi nepojedem. Ale velmi zajímavý jsou třeba jako nominační závody, kdy jsou jako 3 závody v sezóně, kdy se vlastně utváří česká reprezentace, každý rok se utváří nová a na to, aby jsem se já dostala na mistrovství světa, se pořád ještě jako musím nominovat. Není to tak, že byste řekla, že jsi nejlepší, tak jedeš. Ne, tak to jako není samozřejmě. A tady ty závody bývají 3.
Teď si nejsem úplně jistá, občas se to jako mění, ale rozhodně jeden na Moravě, jeden je v Českých Budějovicích a jeden býval na severu, nějaký Meziříčí, Bílina, něco podobného. Uvidíme, kde to bude letos. Takže ty, až pojedeš do Budějic, ano, tak mi dáš vědět. Já dám vědět fanouškům. Uh-huh. A nebo tam ještě se můžeme sejít. Třeba. Ano, tak to bývá zajímavý závod, pak bývá zajímavý mistrovství České republiky. No to by bylo to ještě nevím, kde bývá, kde bude. A pak je skvělý, ne, v Praze nebývají závody. A pak bývá na konci roku finále světového poháru. A to bývá taky v Českých Budějovicích. Tak uvidíme. Kam ale slibuju, že kam si fakt jo? Jeden den na to udělal celý den čas. Já si myslím, že by to bylo zajímavý. Jenom je to trošku asi náročnější z toho pohledu kameramana, že vlastně jako moc nevíš, co máš zachytit na tom hřišti a každý závodník je mrzutý, když tam jako vytáhneš na něj kameru a on se zrovna netrefí nebo něco podobného. Ale nějak to vymyslíme. Ale Káťo, to je úplně úžasný, děkuju. A ještě jsem chtěl říct, a i přátelé pro vás, že bych s tebou rád ještě udělal druhý díl nějakého takového příjemného povídání, ale tam už bychom jenom nepovídali. Mm-hmm. A ty bychom třeba ukázali, jak trénuješ. Nějaký základy úplný, základy. Ano. Ať neprozradím samozřejmě, svoje know-how. Samozřejmě. Ale jenom spíš to přiblíží těm lidem, aby jasně? To viděli. Ano. Až bude to. A pak doufám, že my budeme s sebou na ryby. A tak já doufám, že to všechno jako zvládnem, že to zase nebudeme odkládat jako, no, jako tohle setkání. Ale hlavně spolu taky musíme na ty ryby. Jo. To já jsem se vlastně jako těšila, že tohle natočíme na těch rybách, budeme jako nahazovat a nevyšlo tam nám do stromu, to. Víš, jako větve nad vodou. Aby jsi si jako utvrdil, že umím nahazovat? Přesně tak, jako že nechytáš ve velké. A nebude ti hloupě, že se strapníš před svýma fanouškama? Ne, oni mě znají moc dobře. Jo? Ty, já se musím na nějaký videa podívat. Motáš tam někde? Ale já jsem úplně obyčejný člověk. Já taky. Hodím to na strom, utrhnu to, nadávám při tom, prostě všechno. Takže Petře. Ano, Káťo. Každý pátek a každé úterý se sejdeme na hřišti, já ti řeknu kde. A budeš 2 hodiny trénovat se mnou a s dětma, které trénuji, aby se ti tohle nestávalo. Ale rád přijedu, říkám ti úplně pravidelně, ale jako myslím, že nahazoval snad tu. To si myslí každý ješitnej chlap. Ty krásko, ty mi dále. Ale já jsem strašně rád, že se to povedlo, počasí bylo úžasné, sluníčko na nás ještě pořád svítí. Teda nevychytal jsem tu baterii, opravdu asi to za chvilku vypadne. Přátelé, já doufám, že to bylo pro vás příjemné povídání. Koukněte na Kačku, koukněte na mě a já věřím, že tak za 3-4 měsíce 3-4 roky maximálně nás zase uvidíte. A to už bychom hodili něco i do té vody. No určitě. Tak jo, tak já vám taky moc děkuju. Doufám, že jste tohle video dokoukali až do konce. Že jsme vás úplně neunudili, že to pro vás bylo trošku přínosný a zajímavý. Ačkoliv to nebylo úplně o tom tématu, o kterém jste zvyklí tady s Petrem asi jako mluvit normálně. Ne, to je právě správný. A bylo to moc příjemný. Jsem ráda, že jsme to konečně dali dohromady a sešli se a natočili něco takového. Na druhý díl se budu moc těšit a vymyslím, na jaký závody tě vezmu, aby to bylo zajímavé i pro diváky. A zároveň, aby to nebyl tak náročný závod, abych zvládla vyhrát a nevěnovat se jenom tobě. No, uvidíme. Já ti věřím. No ano, já si taky hrozně věřím a nikdy až moc. Ale to je správný, musíš si věřit. Jo, ano. Jo, ve chvíli, kdy se člověk podceňuje, tak je to jenom jako horší. Já vždycky říkám, že nejdřív musíš být připravený na to vyhrát a potom až můžeš vyhrát, potom až jako vyhraješ. Ve chvíli, kdy nejseš přesvědčený o tom, že vyhraješ, tak nikdy nevyhraješ. No a to je jako vážně jo? No je to tak. Je to tak, no. No jo? A on to pak jde úplně samo. No a vlastně v tom jako každý v tom hledá nějaké jako složitosti. Je to vlastně jako strašně jednoduchý, vlastně buďte nejlepší. Super. Takže přátelé, loučíme se s váma, mějte se krásně a u dalšího dílu určitě s dalším zajímavým hostem se zase na vás těším. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj. Yeah!
Tak přátelé, já vás zdravím a dneska jsem si pro vás připravil úplně něco novýho, než na co jste zvyklí. Dneska začíná série. Ty pičo, tak takhle ne, takhle to nejde. A možná, že málo kdo z vás ví, kdo tady v Písku vlastně za ty rybářky, kdo tady všechno je. A ty vole, já miluji hovna. Co to je, ty vole, za hovna? Dávat pozor na to, co budu říkat. Už to natáčíš, viď? Jo. Hele, tak pro ty ignoranty za tou kamerou. Tak, já to dám takhle si to, aha, to nějak spolu funguje. Mhm. Ježiš, mě plzí oči. Ano, A už jsi ochutnala voříšky? Ochutnala, jsou skvělý. Já jako miluji kešu. No, já miluji jídlo. To je dobře. Jo. Já taky miluji jídlo. Miluji lidi, se miluji jídla. A umí si ho užít. Nejenom suchou rejži a tak. Dneska jsem měl krevety. Já jsem dneska měla kulajdu. Ty, já to miluji. Včera jsem si ji uvařila, dneska jsem si ji vzala do školy do krabičky a bylo úplně úžasné. S houbama? S vajíčkem? Hodně houbama. Hodně kopru čerstvýho, mňam. Kopr, přesně. Víš, co je na tom nejhorší? Brácha nesnáší kopr a nesnáší houby. A já jsem to včera vařila, protože se smíš tak prdela. Je to náročný s ním někdy? Někdo to rád nemá. Já mám jenom rozmazlený, on kdyby měl hlad, tak to taky sní. Ale je moc pohodlný. Někdo si v dětství zafixoval, že to není dobrý. A vlastně to už jako několik let neskusil. Což je škoda. Já se třeba pořád snažím přijít na chuť olivám. A vždycky, když jako někde jsou, tak se jako snažím, ale pořád ne. Černým nebo zeleným? Oboje. A co je horší? Zelený. Pro mě černý. Fakt? A řeknu ti, jak jsem přišel na chuť olivám. Mm-hmm. Myslel jsem na to, že každý kolem mě jí olivy. Mm-hmm. A já ne. Ty jsi chtěl být ovečka? Ne, ale říkám prostě, co jim na to chutná. Mm-hmm. Tak jsem si je prostě koupil a říkám, tak jsem ochutnal hnus, říkám, co je nic. Hele, a pak najednou cvak, jedno ráno jsem se probudil a říkám, já mám chuť na olivy. A jel jsem si koupit olivy a sněl jsem celý pytlík. Ne. A tohleto mi potvrdilo víc lidí, že takhle to mělo s olivama. Ale černým jsem na chuť nepřišel do dneška. Mě spousta lidí říká, že do oliv jako musím ještě dozrát. Tak ale se říkám, že jako zraju a pořád jsem ještě asi nedozrál. To je možný, no. Mně třeba chutnají výdle i černý, ale samotný bych se jako nedal. Ne, tak já ne. Teď jsme se jako úplně zapovídali, zbytečně to natáčíš. Tohle jo, ne. Já tam něco z toho vystřihám a něco o tom bráchovi řekl. Tam jak Ježíš, je... jasně jsem říkal, jsem si vařila oběd. Ne, neboj se, to bude v pohodě. Dobře. Teď nevím, kde mám ten mikrofon. Tam budu házet vlasama, nebude to překážet. Snad dobrý. Ukáž. Nejsme olympijský sport, ale... No, to je jedno. K tomu se možná dostaneme taky. Ne, natáčí to? Jo, teď už to jede. Já jsem tady teď taková rozkydlá. Ne, teď už se můžem rozkydnout, to už je jedno. Teď už to bude jenom jakoby bonusový materiál maximálně. A kolik je hodin, prosím tě? Víme? Já vím? Ale víme. Čtyři. To je krásný čas. Kolik jsme se sešli? Půl třetí. Ve tři čtvrtě. No, přijel jsi. Ty jsi přijel pozdě, máme to na kameře. To je pravda. No, to si bude historie pamatovat. To je fakt. A to je jak na těch závodech, zase za to můžu já. A já ti říkám, že se mnou se nechceš hádat ani být proti. Ty jsi nechtěl? To si držíš svoje. Tam totiž prodávají naše gumy, co vyrábíme. Ne, že bych nechtěl, ale zatím mi to nikdo neprodává. Já nevím, jestli chci se upracovat k smrti, jako. Já tomu rozumím. Vždycky jsem byla chvilku na té pozici. Pak jsi toho otrokem, místo toho, aby tě bavilo pořád. No mě to baví, ale začíná se mi zdát, že jsem otrokem. Ale furt mě to baví. Ale teď to bylo pro mě hodně. A vy ne, hrozně dobrý. Je, vy? A strašně žravý. Tak to sně. Pokud to nesníme, tak nepůjdeme pryč. No, máš domů.
Ale já jsem chtěla jít dneska cvičit, ale... Pozor, jo, tady ano. Jsou mandle. No ale tak co? Tady jsou mandle. Je loupaný, Ježiši Kriste. No, ty furt víš tady ty cashew. No tak já jsem neviděla, ne, stejná barva. A pojď holka. Tam je ještě jakoby... Čerství neměla. To jsem tak 1000 let neměla. Ještě se vyrábí. To je krásné. Ale to hnusný. To tady nachytám veliký ryby. Jo? A není lepší chytat pod tím mostem jo. Tam? Jo, půjdu. Pod tím... Tam už jsem to odchytal. Tam už mám 20 kilo. A on bude i tady velký. Já jsem velký a moři. Já vím, brácha chytil na housku. Brácha nebývá i přítel. Jo, bývá. A ty teďko máš přítelé? Kapraš, nebo ne fidraš. Já jsem viděl, kde mě může sít. Já to nemám nikde. Já si nemyslím, že by to jako musel všichni vědět. No, viděl. Ale taky velmi dobrý rybář. Znám ho. Daniel Dušek. Zenga. A přemýšlím, na co on se jako orientuje nejvíc. Myslím si, že jako na feeder. A možná na kaprinu. To je prostě ten typ člověka, co jako dělá všechno. No, mám takhle jeden ortinku určitě. To je super, že jako... Abych. Tady v tom odvětí jako... Jako ono to asi se myslím jenom. No, to znamená ryba a však. No. Uděláš nic. A to tak jako stane. Přeším, odkud si uděláme tu fotku. Chceš staty v puči? Já ho tam mám. Ten tam právě musí být vidět. Jo, to je pravda. To vypadá, že tady sedíme jako na rande. Musíme si sednout tak, jako jsme byli předtím. Jo. A jak dostanu hejt? Tak kytičku smil, to nevím, jestli mu můžu říct chudákovi. Máš žádný. Ale jestli je žádlivý, tak první. Ne, není, vůbec ne. No, tak je to já o něj mám teď krásnou kytičku ve váze. Tak nevím, kam dám tu tvou. A kdy to máš v plánu vydat? No, to ještě nevím, ale rád bych třeba během měsíce.